Takže nazdar, tady Astar a já vás vítám u nového videa ze hry Sniper Elite 3. A dneska začínáme třetí misi, která je podle mě asi nejzábavnější ze všech misí. A doufám, že se mi povede ji interpretovat tak, aby přišla zábavná i vám. A já nemám naprosto tušení, kde se tu nachází naši milí skopčáci, protože si to už nepamatuju. Ovšem vím, že jeden je někde velice blízko a pokud budu takhle neopatrně běhat, tak se mě všimne a já budu v řiti. No a už ho tady vidím na minimapce. Tak hlavně potichu, obezřetně. Jako lev na lovu. Ovšem, že lev nemá snajperku a neloví skopčáky. Ale jinak jsem téměř jako lev na lovu. Pomalu, ale jistě se přiblížíme a backstep, nigga. No počkej, on se vlastně otočil. Tak to nebyl backstep, škoda. No ještě se tomu směje. No ještě se směje tomu, že jsem ti dal backstep. Kdyby se neotočil, tak jsem ti ho dal. Jo, se poškrábí os na tej drát. A máš za to. Ha. No, bacha. A tam máme dalšího. Já myslel, že bude teď na té cestě. Ježišmarja. Ten má nějaký dobrý sluch. Myslím, že bych mu mohl trošku prošťouchnout ušní bubínek. Tvoje, počkej. Jak se odsaď dostanu? No, dobře, dámy a pánové, já jsem teďka lehce zmaten. Ježišmarja. Ty vole. Kdybys mi aspoň ještě ukázal, kde seš, ty skopčáku. Bych tě aspoň mohl... Bum. You have nothing. A backstep. No dobře, pokaždé, když řeknu backstep, tak udělá cokoliv jiného, jen aby to nebyl backstep. To mi přijde trošku ošklivé, ale... Prostě nemám právo dávat backstepy. Tahle hra mi to prostě nedovoluje. Hej, to by mě zajímalo, co je ta budova. Já jsem nad tím přemýšlel, když jsem to hrál poprvé, ale někdy mě nenapadlo, co to je. Vždycky jsem si říkal, že to je osnatý dildo, ale... Na to, aby to bylo dildo, je to moc velký. Počkej, já půjdu tudy. Přímo k nejbližší ty artilérii. Počkej. Hlavně potichu. Hop. Bacha, potichu. Hlavně potichu, ty kokote. No ale aspoň jsem dal jeden backstep. To je podle mě... Aspoň... To je důvod, proč tu misi považovat aspoň za částečně úspěšnou. No, do prdele, do. Where are you, Nazis? Wait, počkej, oni tam hozejí granát. Co, parchanti? Kurva. Jo, výborně. Zárab. Ježiši. A který týhle z těch Los Retardos mě viděl, prosím vás. Teď jsem byl jako úplně neviditelný. Jak by se takhle mohli vidět? Tak jasně, ty vole. Hej, jak se máš? No, co to tam děláš? Ty si něco koušeš. Víte, jak se mu hejbe ta spodní čelist? On tam něco kouše. Když je mrtvý, tak nemá právo nic kousat. A já jsem to trošku doufal, že by se zabil sám, ale to se bohužel nestalo. Teďka bacha, aby si mě nevšiml. Potichoučku, polehoučku, sakra, jestli si mi ten bastard všimne. Yes. Výborně. Success. Výborně. To si děláte ze mě prdel.
Kašlet na to. Bomo. No, musel jsem si trošku odreagovat, takže jsem tadyhle našemu milému německému kamarádovi ustřelil kus lebky. Já vím, každý se snaží odreagovat jinak. Někteří ustřelují s kopčákům kousky lebky, jiní mají chuť rozdrtit si mikrofon, protože je zabili, a jiní třeba používají antistresové panáčky. No, já jsem nic neslyšel vůbec. Takže restart, ano. Ne. Load last save. Jsem chtěl říct load last save. A backstep. To je kokot. Hehe. Počkej, já jsem. Yes! Woo! Víte, ako se to má robiť. Hehe. Jenom... ten tu leží trošku moc nápadně. Případně řekneme, jestli do odpoledního šlofíka. No. Nejsem si jistý, jestli mi na to skočí, ale... Možná, když tam ještě přidám nějaký ten časopis, tak to bude vypadat, že usnu, když vegetil. A nikdo nebude podezřívat Ostara, že mu ustřelil velrodem hlavu. Ty vole, já jsem fakt geniální. Samozřejmě nemyslím to vážně s tou svojí genialitou. Jenom abyste si... Aha. Takže oni si nebudou myslet, že jen vegetil. Škoda. No každopádně jenom abyste si nemysleli, že to jako myslím vážně, že jsem jako nějaký... Jsem prostě nějaký jako namyšlený. Tak to vůbec by nemělo, to mělo být pouze z legrace, ale nebylo to myšlení vážně. Jenom abyste se mě něco nemysleli špatného. Počkej. S-mine. Jo, to je tohleto. Jsem teďka byl zmatený. What the fuck is that? Počkej, půjdeme to spolu prohledat, co to asi bylo. Mimochodem, dámy a pánové, plánuju ještě natáčet sérii hororovou ze hry Alien Isolation. A taky plánuju možná natáčet Sherlock Holmes Crimes and Punishment. Nebo jak se ta hra sakra jmenuje. Počkej, co všechno tady jde zničit? Výborně. Můj cíl je dát tato raketka. Boom! What? No konečně. Já tam mám nějakou divnou balistiku. Počkej, na jakou tu mám obtížnost? Game. What? Počkej. Já nevím. Aha, tak to asi nebudu mít na kadeta, jak to mám klasicky. No tak. Ne, že by to zatím dělalo nějaké přílišné problémy, že ano. Bohužel to nebylo úplně čisté, jak jsem plánoval. No ale když je vystřílím včas, tak by ani nemuseli podat zprávu svému velení. A nikdo by se nemusel dozvědět o tom, jak tu Astar likviduje německé síly. Počkej, to na mě střílíš. Dej mi možnost se porozhlídnout, to je proti pravidlům. Pěkně. Tak kam teď? No hlavně pryč odsud, že ano, ale... Kašlo na to, já jdu tudy. Já nevím, proč se plazím tou trávou, silně pochybuji, že by mi to nějak příliš pomohlo, ale... Kdo ví, třeba mi to pomůže. Mimochodem, ještě jsem uvažoval na sérii z Assassin's Creed 4, takže... Musím co nejdřív dotočit Hardcore, pak musím co nejdřív dotočit ještě Mafiu 2 a Sniper Elite 3. Sniper Elite 3 bych měl dotočit asi jako první, protože to mě asi z těch tří baví opravdu nejvíce asi.
vážně Sniper Elite 3 mě hodně baví. Mafia mě samozřejmě taky baví, ovšem musím se hlavně překousat přes ten druhý part, který bude asi docela nudnej. No vidíš, to jsem ti pěkně pročistil louška, viď? Hehe. Musím se prokousat přes ten otravný druhý part, tož nebude zrovna, tož nebude procházka růžovým sadem. To teda vůbec ne, protože už jsem tu misi natáčel asi po čtvrtý. O, ty jsi parchant. No. Počkej, teď už o mě nic říct nemůžeš. Takže no problém. Počkat. Jenom hlavně... Hele, já jsem se nešplhat tam nahoru. Já musím jít, kam je ten... Kde je schovaný ten ultra kokot, který mě vystopoval. Nebo vystopoval. Který ví o mé přítomnosti. Nebo který má podezření, že tam jsem. Tady je náš ultra kokot. Překvapka. To jsem nečekal. Wow, hej, to překvapení v těch jeho očích. Tyjo, tahle hra má úžasnou mimiku. Počkat, dámy a pánové. Já mám strašně to chutí mu dát headshot. Prosím, já mu chci dát headshot. Tak jsem tohle udělal. Já za to nemůžu, dámy a pánové, já musel. Prostě občas má prostě člověk ty pudy, které nemůže překonat a musí dát headshot tomu parchantovi, co stojí o několik metrů dál. Já se omlouvám, ale to víte, každý z vás sniperů to určitě zná také. Počkej. Bude tam projdu. Jo, výborně. Ty ses nějak moc nepíděl, potom jsem kolegovi, viď? No jo. Colombo. Objevil jsi mě brzo, všem už jste nestihl na to upozornit své drahé německé kamarády. Počkat, a teď si musím dát velký pozor. Teď nemám tušení, kde se nachází zbytek této posádky. No sice ty spousta věcí, o kterých nemám ani tušení, třeba kam mám teďka jít, ale počkat. Já jsem tady, můžu projít sem. A ty vole. A to je na nic. Dobře, já projdu tudyma. No já to už to nějak zvládnu. What? Kde seš? Aha, tady seš. No jasně. Teď to se dalo čekat, ty ultrakokote. Mám. Incognito. Astar is the best sniper ever. The headshot is velrodem. No, každopádně. Počkej, zase jsem se trošku dezorientoval. Ne, počkej. Jo, výborně, jdu dobře. Astar for the win. Výborně, Einsteine, něco si objevil. Všem, ne, že by se mi tím zrovna pomohl. Já nesnáším, když mají ty své chvilky a něco objeví. Objeví svého kolegáčka, objeví mě, jak se tu snažím zlikvidovat. Ne, to prostě strašně naštve. Hej, yes! Wow! Astar to dobře zabil, kokos. Pojď sem, běž tam podívat. Nestřílej, prosím tě, ne, ty jsi žádný bastard. Počkej, musím si vzít medkit. A teď co? A počkat, Astar má nápad. Jen si ten kokot neotočí.
Bazinga! To nečekal. A doufám, že nečeká ani to, že ho vylutuju. Hej, tam byl sniper, já ho viděl, dáme panové. Tamhle někde je sniper. Pam! Hehe. Headshot to nebyl, ale to víte. Když je člověk pod tlakem a musí rychle zlikvidovat nepřátelského snipera, aby si zachoval vlastní bezpečí, tak nemůže brát ohled na headshoty. Sakra fix. Nechápu sice, jak mě viděl, ani kdo mě viděl, ale evidentně je tu někdo, kdo vidí i skrz stěny. No, výborně. Tak jo, zatím máme chvilku volnou. A můžeme se jí zbavit posádky. Nebo respektive, dřív než se zbavím posádky, tak obhlédnu okolí. Co je to tamhle? Artilérie. Výborně. Jenom, že já jsem strašný kokot a nevšimnu si, když tam mám napsáno artilérie. Nebo když tam mám napsáno destroy. Jako, myslím, že každému by došlo, že to má zničit. Ovšem já jsem strašně všímavý a nevšimnu si toho, že tam napsáno destroy. To je tak trochu můj problém. Do prdele. Nesnáším snipery. Nesnáším snipery. No ty vole, fakt dost dobrý. Snažit se mě zabít sniperkou takhle na blízko. No. Dobře, já jsem to udělal taky. Ovšem já můžu. Já jsem byl pod tlakem. On ne. No prosím. To si ze mě děláte prdel. Ach jo. To vážně naštve. A nedělejte si ze mě srandu, že to budu muset začít od začátku. Ta artilerie ještě není zničená. Ty vole, fakt úžasný. No, aspoň se můžu lépe dostat přes ty kokotky a třeba to dám rychlejc. Navíc se nenechám ovládat svými potřebami a nedám headshot tomhle tomu týpkovi, i když mě to strašně láká. Počkej, nemůžu asasínout? Ne. Já jsem jenom doufal, že třeba by se vyklidil z okna, já by na něj skočila dup a bylo by po něm. Já jsem říkal, že by ho asasínoval. To když používám ještě s jedním kamarádem, takhle, když provedeš ve hře stealth zabití, takovým způsobem, že na něj skočíš nebo něco takového, tak říkáme, že jsem ho zasasínoval. Takže já to teďka říkám taky, občas i nezasvěceným a některým to připadá divný. No ale když jsem vám to vysvětlil, co to znamená, tak je to v pohodě. Ale ne, prosím tě, ty si hlavně ničeho nevšímej a po ničem nepátrej, o to tě taky požádám. Boom, headshot. Are you fucking kidding me? To si ze mě děláte, prdel kokote. Jako, vždyť jsem na něj mířil, jak to, že prostě nedostal headshot, sakra. Bom. To si fakt děláte prdel. Bom. To si fakt jako seru na to. Já jsem to chtěl jolnout, ale nepovedlo se. Kašlu na to, já to teďka jolnu a jenom tenhle ten mě prostě naprosto irituje. Si to probojuju Thompsonem. YOLO! Do prdele. Kokoté. Tak to úplně nejolnu. Nebo jolnu to, ale ne tak dobře, jako jsem to mohl.
No, teď už mám to v pohodě, teď už bych to měl dát, ne? Sakra. Run. Běž, Foreste, běž. Běž do prdele. Foreste, sakra, musíš utíkat. Nechceš se, aby ti tadyhle nějaký německý kolega ustřelil mužství, ne? A ježišmarja. Nechápu, protože mi to ten ultrakokot neslyšel. Ale... No, dobře, už nejseš ultrakokot. Když jsi mě všiml, tak už ultrakokot nejseš. Teď já bych měl být spíš rád, že se mě nevšimli, ale... Omlouvám se, moc rage'uju. Takže jolnu to, ale... To běreme jen tak na uklidnění headshot. Jo, prdele. Takže uděláme to takhle. Vezmeme si Thompsona. Tomu kokotovi ustřelím hlavu. Nebo se aspoň o to pokusím. Výborně, to ten taky kaput, teda... Já už se přeřekávám, vidíte, jsem naštvaný, že se už přeřekávám do psi prdele, jak mě dal! Jo. Seru na tebe a seru na vás všechny, vy kokoti nosný. Ach jo. Dobře, takže to nejolneme, už jsem se o to několikrát pokusil a evidentně... Si vystřelíš, tak já tě zavraždím. No, zavraždil jsem tě i tak, ale... Pták dodo. Bum. No tak to chci vidět. Aspoň se trošku odreaguju. Jo, to jsem pěkně urobil, to teda jakože ano. A omlouvám se, že pořád se snažím mluvit slovensky, ale nebo že jakože pořád mluvím jako slovensky, nebo si pokouším mluvit po slovensky. Ale no, říkám to takhle, může za to Matěj. Protože on pořád se snaží mluvit slovensky, i když teda jeho schopnost mluvení slovensky je opravdu příšerná. Jediný, co dokáže říct správně, je Devať. A všichni víme, kde se to naučil. Díky Zidane. Vím, že to cikánský dítě se nemenuje Zidan, ale já mu říkám Zidan prostě. To přece je lepší do prdele, rychle banda. Rychle. Tak medkit, to je jedno. Sakra. Dělej. A výborně. Kde se bastard? Kuličky. Nesquik. tak jsem to aspoň pěkně oplatil. Střelou přímo do Nesquiků. Do prdele, teďka mi za chvilku dá headshot, že jo? Že jo, ty bastardé. Pacha. Teď si musíme dávat velký pozor, protože to jsou někteří kokoti, kteří mají snajperky. Ježišmarja, nebudete do mě furt střílet, ne? Já mám taky právo klidně utéct. Nejenom vy. Vidíte, jaký jsou ty skopčáty sobecky. Jenom sobě dovolej utéct. Když se snaží utéct někdo jiný, tak je to hned špatný, protože prej oni si ho můžou zabít. A já jako si je zabít nemůžu, když utíkají. Oni mě utéct nedovolí, nebo se mi nedovolí o to pokusit. No ale to nevadí. Stejně to, že se tady budu stěžovat na ně, to jim nějak neublíží. Já jdu blbě, že jo? Schválně, jde Astar blbě? Jde Astar blbě, výborně. Počkej.
Já teda bych řekl pravdu, jo, už vím, už jsem v pohodě. Už jsem se zorientoval. A teď run. Hej, výborně to dal. To smakuje, jaký dobrý ty kokos. To jsem myslel, že to nedám. A teďka hlavně potichu. Potichu? Potichu, jako... No prčit, ten sniper mě vidí. Takže toho snipera budu muset zlikvidovat. Bohužel jsem si nestihl všimnout, kde přesně se nachází. To není úplně příjemný. Ale tak... Tak co už, že jo? Au. Já myslím, že je tam někde... Jakože tam tím směrem, tadyhle někde. Každopádně to nezjistím, protože nemám možnost se tam pořádně podívat. Hej, výborně. Tak on takhle není tak hrozný. S tím marksmanem. Když už člověk ví, jak mířit. I když je vidno, že tím jsem se určitě neprozradil. Oh. Tak to je dost pěkný. To je pěkný. Už bych si myslel, že se tím prozradím, ale... Díky bohu tak ne. Počkej, teďka když to oběhnu tudy, tak se prosím vynořím zde. No, výborně. Ne, já nechci binokuláry, já chci... Jo. Takže to budu proběhnout tadyhle tímhle směrem. No. To by mohlo být v pohodě. Jenom si dávat bacha na tady rozmístěnou posádku. Počkej, mám vylézt sem nebo ne? No kašlo, to já tam vylezu. Ale někdo mě podezřívá. Tam máme jednoho žluťáka. Nechápu, jak je toho schopnej, ale... Evidentně... Ježiš, to je sniper? Hej, to je ten sniper, to je on, dámy a pánové, to je on. A ty bastarde. Mám chuť způsobit, že se proletíš. Ale ne, kašlu na tebe. No. Počkej, jo, jdu dobře, i když jsem nechtěl binokuláry, ale chtěl jsem... Sakryš. Já nevím, je to bezpečnější, když ho odstřelím, ale já jsem kokot. To je teda vážně úžasný, já se netrefím, ale počkej, tam hodí granátek, to jste nečekali, vidíte hoši, to jste nečekali. To jste nečekali, že Astar... Oh, GG. To jste nevěděli, že Astar umí používat granátek, vidíte? No ostatně Astar taky zapomněl na to, že může používat granátek. Wow. Musím říct, že tohle bylo vážně jako blbý. Teď si mě mohli kdykoliv všimnout. No ale... Mám být rád, že si mě nevšimli. Tak... Já budu rád, že si mě nevšimli a budu si myslet svůj. A výborně, můj drahý granát se mi vrátil. Oh. Máme tu další cíl. Moment. A kulky. No to nebyly úplně kulky, ale... Hele jako... Nebyly to kulky, ale... Skoro. Myslím, že by se to dalo počítat za půl bodu. Headshot je za 1 bod, kulky jsou taky za 1 bod. A téměř do kulek to je taky za 1 bod. Totiž, já si to tak trošku boduju. Vždycky si říkám, kolik jsem si v té misi dal bodů. Protože abych potom mohl ukazovat, abych prostě se potom mohl říct svoji úspěšnost. A jak jsi mě ty všimnul, pro boha, ty jaký jasnovidec. Pojď. Kokote, vole, seru na tebe. No, to jsi nečekal. Výborně. Takhle ten mi taky znepříjemnil život. Chvilku.
No teď už máme grande finále. Odstřelíme to tady, jenom nejdřív musím najít. Kde to mám odstřelit? Jo, tamhle. Ne, počkej, tady to není? Počkej, vy to nemáte výbušniny, vy kokoti. No tamhle je výbušnina. A proč pak si toho Star nevšiml? Řekněte mi, proč pak si toho Star nevšiml. Yes! GG! Tak jsme to nakonec dali. Hej, počkej, a tohle ten to přežil. A jako trošku ho překvapilo. Trošku jako překvapený. Dobře. To je nechytrej. Hele, přímo před ním zničí artilérii. A on je jako trochu překvapený a má podezření, že něco není v pořádku. Pak borec, dámy a pánové. A teď kam? Jo, počkat. Neříkejte, že teďka bude ten tank. Ježišmarja, on teďka bude ta část s tím tankem. Tu jsem nenáviděl pokaždé, když jsem to dělal. Počkejte, už tady ještě byly další. What? Já myslel, že tady byly pouze tyhle. Musím se vydýchat. Wow. A seru na něj. Já to jdu udělat. A aby to vypadalo co nejlépe, abychom byli co nejrychleji hotoví. Už takhle to má přes půl hodinu. No je to tady, je tu ten tank. Já to skipnu, když dovolíte. Protože tady nikoho příliš nezajímá, jak tady tank jezdí. Já teďka udělám pravděpodobně... Počkej, nemám bazuku. Kurva. No, to mě trošku zkazil mé plány, já nevím proč počítám, že mám bazuku, kterou jsem si, což bylo prozíravé, nevzal. Bože můj, ten tank je takovej strašný hajzl. Nebo ten tank není hajzl, ale jeho řidič je strašný hajzl. Počkej, když tam hodím, tak to nevybuchne. Do prdele. Hej, božka, to budou kulky. Do prdele, ledviny. Teďka to budou kulky. Do prdele. To někdy nebudou kulky. Že já vím, jak ho zničím. Dobře, teď už vím, jak ho zničím. Teď už to vím. Aspoň něco. Tak já si dám pozor, aby se dostal tam, kam potřebuju, abych ho mohl zasáhnout na to jeho citlivé místo, což bude dost hardcore. No vidíte, tady potřebuje být zasažen. Do háje. No. Tohle bude sakra hardcore. Navíc to mám na dost blbou obtížnost, sakra, teďka se nemůžu hýbat. Jo, výborně. Už se opět můžu hýbat. A už opět se připravuju k tomu, abych se zbavil, pokud by tak byl tak laskav a přestal dýchat. No, teďka se otáčí. To jsme to teda pohnojili. Počkej, jde to udělat i Thompsonem? Možná by to šlo udělat i Thompsonem, to je parchant. Hele, já už vím, jak na něj, on je strašně pomalej, takže do háje. Tak není tak pomalej, aby se mi povedlo dostat se za něj. Sakra. To nelze. Zasraný tanky. Tak jo. Pokus číslo 4. Možná. Teďka si fakt nejsem jistý, kolikátý to byl pokus. To nedám. To je. Dobře, část 1 hotovo. Část 2, jeho tam střelit ještě jednou. No vidíte, jaký mám štěstí. Jednou se mi to povede,
A hned mě dej instakillem. Wow. To je vážně super. Si hodíme bandáž, aby nás nemohli tak rychle dostat. Do hajzlu. Počkej, to musíš nabíjet zrovna teď, ty kokote. Víte, mě to strašně sere. A mám už vymyšlený, jak to udělám. Nebo respektive měl jsem vymyšlený, jak to udělám. A to, že si nejdřív přebiju. A teď můžu rovnou... Sakra. Ty vole. Zasraný tanky. Víte, já to tu misi doslova nenávidím. Nebo tu část mise doslova nenávidím. No a hlavně bych si mohl stěšit zvuky, když tím tak přemýšlím, že ano. Yes, jeden a... Ježiš, yes. Konečně. Počkej, ty si děláš legraci. To si děláš ze mě legraci. Takže na to ten tank jsou potřeba 3 rány. No tak to je teda fakt hezký. Ne. Ach jo. To je hrozný, já si slyším zvuky. Pokud zjistím, že tohleto audio bude moc hlasitě, nebude to použitelný, tak to bude fakt blbý. No ale doufejme, že to bude použitelný, to audio. Nechci, aby to bylo příliš hlasitý, všem zdá se mi, že to příliš hlasitý je. Tak jo. Pokus číslo 8. 10. Ne, prostě tady... Ne, samozřejmě to nebude 8. pokus, to je jasný, že to nebude 8. pokus, ale... Už je to tolik pokusů, že by to klidně mohlo být 8. pokus. No. No. Já se na to vykašlu. Ach jo. Tohle to není dobrý. Největší problém je tu dělat tenhle s tím kulometem. To bych měl asi odpravit ze všeho nejdřív. Jo. Vidíte, teď už je mrtvej a teď by to mohlo být o něco jednodušší. Všem tam se ještě blíží jeden, který ho vůbec nevidím. Počkat. Tak si to vyhýluju, teďka se sem blíží další. No jen sem pojď, už se na tebe těším. Tak a kde je? O. Hergot. Skvělý instakill. No a já udělám tohle, že si nejdřív dám tohle parchanta. Jakože nezbavím, no výborně. No ještě výbornější, to je úžasný, dámy a pánové. Tohleto video bude mít asi 40 minut. A vidíte, jak já mám dneska štěstí? Bum. Tohle mám jen tak na odreagování. Protože prostě nemám vůbec chuť už tu misi hrát. Vůbec nemám chuť tu misi hrát. Mým hlavním cílem je teď zničit ten tank, co nejrychleji moci tuhle misi ukončit. No sakra, jak jsi mě viděl, ty Einsteine. Ne, počkej, co tam hodím tank? Co tam hodím granát? Co děláš?
Jestli na tom ty granáty. Ne. No, nezpůsobí mu to žádný výrazný defekt. No výborně, už se to valí dál. Bum, sakra. Sakra. Tak. To fakt naštve. To fakt naštve. No, takže doufám, že teďka se mi to už konečně povede, když o tom silně pochybuju. No, ještě nabíjej, no, výborně, díky. Ach jo. Víte, neexistuje horší mise než tahle. Já tu misi naprosto hrozně moc nenávidím. Jako, říká se, že Dark Souls je ten nejrageovatější hra ze všech. Ovšem, není to pravda. Sniper Elite 3 je ta nejrageovatější hra ze všech. Neužijeme s ním úplně znuděně, naštvaně a tak je to pravda. To je přesně to, co jsem. Znuděný a naštvaný. No vidíš, ty bastarde. Haha. Na to byla sice sebevražda, ale... Člověk už vážně nemá co dělat. Tady v těch situacích člověk vážně už nemá dělat nic jiného, než prostě zkoušet nový a nový možnosti, jak se zabít. Já teďka musím... A já se přes ní prostě nedostanu. Teď se musím trošku vyléčit, ano, bandáž mi pomůže. Počkej, tebe se zbavím. Ty jsi dost důležitý, tebe se musím zbavit. Sakra, tebe se nezbavím. No výborně, zbavíme se aspoň tohle. Ale ten tank je pořád dost výrazný problém. A on mě prostě neustále vidí. Já miluju, když mají rentgenový vidění, ty vole. To je vážně úžasný. Já prostě člověk může být kdekoliv a oni o něm vědí. Takovou OP schopnost bych taky chtěl mít. No. Tohle je dost v háje. Dobře, co kdybych se jim teďka vzdal? Co udělají, když se jim vzdám? A do háje. No, vidíte, právě jsem mu někdo jen tak. A jim tam hodím malé výbušné překvapení. Ty bastarde, probo. Teďka rychle. Tohle to je dost nebezpečný. No, malé výbušné překvapení neposkytlo ty účinky, ve které jsem doufal, ale alespoň stále... Aspoň to na chvilku zaměstnalo pozornost drahého řidiče tohoto tanku, který mě právě teďka zabije. Ano, byl to pěkný pokus, ovšem jsem právě... Už teď jsem mrtvej. No dobře. Dobrý zprávy a to, že ještě pořád žiju. Zatím můj nejdelší rekord. Ty bastardy, ty prostě pořád víš, kde jsem. No, teď už budeš vědět jedno velký no, protože jsem ti zlikvidoval člověka, díky kterému si viděl, kde se nacházím. Počkej. No prosím. Co si děláte srandu? Já musím ho donutit, aby se zase otočil, protože jinak je to prostě úplně nemožné, já umřu.
To je prostě nemožný. Musím ho donutit, aby byl zůstal otočený. Což bude dost těžký, protože on se strašně rychle otočí zpátky. Takže poslední pokus. Jinak to prostě rage quitnu. No výborně. Rage quit. Tohle to beru za konec téhle mise. Už ani jeden pokus. Takže, dobře. Budu brát, že jsem tu misi dokončil. Takže pokud se vám video líbilo, pokud vás taky štvalo, že ten tank prostě je naprosto nezničitelný, tak dejte like. A já se budu těšit na dalšího videa, ve kterém, jak doufám, nebudu tolik rageovat. Takže, zatím čau.